Čau lidi, vítá vás Kapr, bohužel bez slunce, protože ten je v nemocnici a má zlomenou nohu. I can smell you. Ne, I can smell you. ne, co ty tady děláš? Nemáš být náhodou v nemocnici. Ne, já totiž, ne, já nejsem v nemocnici. Pane Jakube, prosím, protože hrajete na posraném mobilu. Nechte mě. Nechte mě. Prosím. Děkuji. Proč tady běhám dokola, jako kdybych tady dělal nějaký ten... Takže, pojď, už se točit, jdeme se točit, pojď slunce, jdeme se točit dokola spolu. Takže, teďkon jdem dělat úplně, já vím, že to zní divně, ale po asi 4 měsících, co nám Borec, vážím si toho, že nás sledoval, že možná teďkon sleduje, že nám napsal, ať tu lenturu natočíme. My samozřejmě ho poslechneme stejně jako Matěj, nechcem, to je jedno, proč jsem řekl Matěj, když je to Kapr, no, to je jedno. Vy už víte naše jména, pokud to nevíte, tak nejste staří fanoušci. Pojďme. Prosíme vás o podporu, vážně, my jsme měli sen a on si tam, jakmile jsme viděli ty odběratele, tak jsme raději přestali natáčet a dali tomu čas. No, potřebujeme nějaký sick video, potřebujeme nějaký mega cool video. Jsem furt trochu emocnej, takže já jsem sice, takže play. Tohle je Five Nights at Freddy's Security Breach Remake. Save mod. A prostě tohle je remake do Robloxu. Security Breach remake do Robloxu. Easy peasy. There you are. Scanning complete. Ty už jsi tady. Jo, tohle už je druhý pokus, protože ten první hlas nefungoval, ale... I cannot connect to the main network. Who is looking for you? Your mother? I hear footsteps. Tam je Borec, tam je Borka. No, don't trust her. Why not? Kamo, jak to, že já to mám opožděný? Já teprve až teďko mám look out from window. Je to má nějaký opožděný. Tam mám špatný internet. Je to má nějaký extrémně opožděný, Kapře. Ty jsi taky vyšel později. No já jsem nevyšel později, mi se to jenom načítalo dlouho, protože hraju na mobilu, tak co bys čekal? Na tabletu. Okej, no. Sice už ho mám několik let, ale má už stejnou, ale už má stejnou. Počkej. Freddy Fazbear. Jo, lidi, odhalíme se maximálně za tak nějak asi 10 000 odběratelů. To už nikdy neudělám. Hej, už to máme stejný. Počkej, pojď. Odhalíme náš cíl, jako teďko
jakože reálnej cíl, teďko nemyslím 100 000 odběratelů a další věci, to jako chcej, jo, ale náš hlavní, teďko náš jakože reálnej cíl, a to se seká, kapse, pomož mi, Ne. ty, Oh my O god, můj to je bože. Roxy nebo Čika. To je Roxy, to je Kubo! moje nejoblíbenější. Tvoje holka! A je to i pes mýho kámoše. Takže je to co... Sorry, Roxy je ze všech nejlepší, hlavně po Ruin DLC. Počkej, kde seš? Nějak se to seká, sorry, kapře. Sorry, kapře, nechceš mi koupit na Vánoce lepší internet? Sice ten internet byl nejdražší internet, co jsem kdy měl, ale... Čau tady. Já mám prošla jsem jako mentální postižení. A hlavně jak máme ty kolena. Kamo, já bych neznal člověka, který by se plázel tím, že by měl kolena na břiše. Kdo tohle to dělá, tak je buď extrémní psychopat, anebo je strašně, anebo je hrozně... Ne, my se anebo je neplazíme. největší jako. Kubo, ne, Sumče, my se neplazíme, my klečíme. Líbí se mi tvoje myšlení. Počkej, chci jí říct vtip. Takže paní učitelka se ptá třídy. Pokud zastřelíte jednoho ptáka a je jich 5 v jedné skupince a jednoho zastřelíte, kolik jich tam zbyde? Pepíček odpoví. No, 0, protože všichni odletí. Paní učitelka, líbí se mi tvoje myšlení, jo? Správná odpověď je 4. Dobře, tak já vám taky dám otázku. Pepíček se ptá učitelky, jaká paní z těch všech je zadaná? 3 z nich mají zmrzlinu. Jedna má tu, která jí líže, druhá ta, která jí dává celou do pusy a ta třetí, která jí ukusuje. Z nějakého důvodu to tam takhle bylo napsané. Paní učitelka se zčervená a řekne, no asi ta, co to má celý v pušce. A Pepíček řekne, no samozřejmě je to ta, která má prstínek, ale taky se mi líbí vaše uvažování. Potřebujeme ten fotopás. Já si to furt pamatuju. Je to, tady jsou šipky. Pojď. Oh my god! You kill Kenny. Co to je za dárek? Co by to mohlo být? Hej, lidi, můžete mi vysvětlit, jak může Kapr mít už druhý adventní kalendář a já nemám ani jeden. Já mám... Jak? Prostě Kapr, jak jste to udělal? Pane Freddy, fakt se lagujete a vypadáte jako nějakej... Wow, jak to asi skončí? Ej, kapse, jak to asi skončí? Rozhodně to neskončí, takže... Jo, já vím, ježiši, neukazujte mi ovládání. My jsme Freddyové! My jsme Freddyové! Oh my god! Čau. Jak to chodím? Jak to chodíš? Kam máme jít teď? Ty chodí? To nevím, asi tam. Protože to jsou asi jiný dveře, já nevím. Jdem do sklepa. Já nevím, jestli je to vůbec správná cesta. Jdem do sklepa za Hallowenem. Ne, já tam uvidím svou sestru. Lidi, já mám dvě sestry. Lidi, já mám dvě sestry. Jedna, která je starší a druhá, která je ve sklepě. Já mám Vanessa, to je ten hajzl, to je ta hajzluňa. Kámo, proč si zvedl ruce? Ty máš taky zvedlý ruce pořád, ty vypadáš jako kdyby si pořád skákal. Ty taky. Ty taky. To je tak rozbitý a já to tak moc miluju. Víš, hej, lidi, tohle jediný důvod, proč to hraje. I feel you are broken.
Kámo, jaký kutě je rozbitej? Víš o tom? Freddy, víš o tom, že on není robot? Freddy Fazbear viděl, přemýšlel, ty vole. Čau. Čau, Freddy. Jdem sem, asi? Ej, tam je Vanessa. Your system crashed and you ruined the show. Now, On zničil show Freddy, GG. Tam on Freddy reálně lhal jenom proto, aby ho zachránil. To je MVP. No, ale můžeš mi říct, od kdy je Freddy natolik chytrý, že se reálně chová jako člověk, který má nadprůměrný IQ. Od teď. Wow. I told you she Čau Freddy, jak se máš, Freddy? Kam ty máš zvedlý ruce, jako kdyby jsi byl nějaký Mexičan. Ty vypadáš, jako kdyby si skákal z nějakého útesu a zvedla si ruce. Where are we? Ty máš zvedlý ruce, jako kdyby jsi byl dělal mexickou vlnu. Bundles connect all the attractions. We can go anywhere in the building? Correct. Fazer Blast, Kámo, můžeš mi říct, proč se mi to tak seká? They are all accessible to staff with Pokud mi na Vánoce koupíš nové PlayStation, teda PlayStation Wi-Fi, no, tak nejseš člověk. Ono to je asi tím, že já mám strašně málo procent. Jak čím méně mám procent, tím mám víc toho. Kde seš? Ty vole? Kam ses to do háje dostal? Nevím, já jdu po Kamu, můj nějaký... Freddy se tak seká. Můj Freddy se hrozně seká. Můj Freddy je Já jsem se portnul. Můj Freddy se brutálně seká. Kamo, tady už bych to ukončil, už máme 12 minut dlouhý video. To je moc krátký. Musíme se aspoň dostat do druhého chapteru. Jak jsme se dostali ani přes první chapter. Kam Freddy zmizel? Tady Freddy bude se... číka, ne? To se ještě pamatuju. Maybe I could distract her with something. Tady jsou plechovky. Jestli to seklo! Mně se to seklo! Pomoc! Kapse! Jo a lidi, od teďka... Jestli to, mně přijde lidi, že já mám tak 10 FPS. Občas mi to tak fakt přijde. Počkej na mě, počkej na kamaráda, který mu se to brutálně laguje. A za mnou jde Montíčko! Hihi. Nebo ne? Kamo, ty jsi to brutálně rozbil. Já vím! Ty jsi to brutálně rozbil, jak ty jsi běžel dál beze mě, protože ty nečekáš nikdy na svého kamaráda. Tak ty jsi to brutálně tím rozbil. Měl jsem počkat, až mě tam sejmou. No, já už jsem jako mrtvej. Takže hodně mrtvej. Au. Tady už... Kamo, já nevím proč. Nechceme to tady... Proč říkám au. Dobrý. Mně si to, ale... Díky. Fakt díky, že jsi mě připravilo mega zábavnou část běhu. Neboj se, já jsem se o ní taky připravil, za mnou nikdo nešel. To je tak rozbitý. Jak člověk tady nikdo neklopal. Já teda nevím, on běžel po mně, on mě šel sežrat. Montíčko...
Jaký jakože security protokoly? Já vím, že je to robot. Já vím, že je to robot, který v tomhle tom jako je celkem dlouho. Ale to neznamená, že může dělat víc věcí, jak podělaný sekuriták. Ten Monty ani na ty dveře reálně neťuká. Tak jedem. Nebo jdeme. Proč to? Tady je extrémně věcněná podlaha, nebo co to je? To vypadá jako kdybychom chodili... Já jí zdrhnul! Já jí zdrhnul! Málo mě sežrala. Zdrhej! My to stihneme! My to stihneme! GG. GG's, bro! Musíme se aspoň dostat do toho daycareu. A tam... Jo, to je konec prvního chapteru. Buď se dostaneme do toho druhého, anebo to už tady ukončíme. Už máme 4 hodiny natáčíme. Já se to furt ještě načítá. Je to tady furt píše loading. Game is not finished and it's subject to change. Pomoc? Prostě se rozloučíme. Teď už to tady ukončíme. Čau lidi, tohle to bylo naše po dlouhé době vydané video. Bylo to jedno z nejhorších videí na našich kanále, ale nevadí. Děkujeme moc vám, že jste tady s námi do konce. Pokud můžete, tak napište do komentáře Jahoda. Pokud jste to dokoukali až sem. Tak čau. Čau.